Tady mám svůj mobilní telefon. Na něm mám z aplikačního storu stažený Payke, software pro bezpečnou autentizaci. Spustím prohlížeč, Safari v tomto případě, a zadám www adresu testovacího portálu. Zadám otevřít. A Payke se mě zeptá, zda chci použít svoji elektronickou identitu. Zadám ano. A jsem tam. Portál mě automaticky pozná a zobrazí přímo stránku s mými údaji. Existuje ještě jiná možnost. Pro druhou ukázku použij běžný počítač. Podobný máme každý z nás. Jedna důležitá informace. Není na něm žádný speciální software. Ukážu vám, jak se z tohoto počítače bezpečně přihlásím ke stejné aplikaci na testovacím portále. Zdůrazňuji, že slovo bezpečně znamená s využitím silné asymetrické kryptografie a vzájemné obousměrné autentizace. Nejprve si na svém telefonu s Paykem spustím čtečku QR kódu. Čtečka není ničím speciální. Je jednou z těch mnoha, co jsou zdarma dostupné v App Store. A teď se přepnu do prohlížeče. Zadám tu stejnou adresu testovacího portálu. Vezmu čtečku QR kódu. Sejmu QR kód. Payke se mě zeptá, zda chci použít svoji elektronickou identitu, dám ano. A jsem tam. Portál mě opět automaticky pozná a zobrazí přímo stránku s mými údaji.